Na hranici se vším. Přátelé, mám výborné zprávy, protože deska je natočená, smíchaná a prostě celkově připravená k tomu, aby mohla 1. září 2017 vyjít. Na hranici se vším. A navíc chystáme spoustu dalších věcí, mimo jiné dva krásné klipy, teď vidíte ukázku jednoho z nich, prostě máte se na co těšit. Jo, abych nezapomněl, desku si můžete objednávat. A navíc ti z vás, kteří to udělají, tak mají k tomu krásný bonus, protože desku získají ještě o týden dřív, než je oficiální datum vydání. No a to už přece stojí za to. O vyšším a lepším, na hranici se vším.